Na tomto videu vám ukážu, jak pomocí vnořování funkcí, když můžeme zapsat takový vzorec, který nám umožní zjišťovat více podmínek a tím pádem i vkládat více různých hodnot. Budeme-li chtít, aby nám vzorec vkládal tři hodnoty, budeme muset vytvořit takový vzorec, který obsahuje dvě funkce, když. První funkce, když nám bude zjišťovat první podmínku, která v případě, že platí, tak nám vloží první hodnotu. A v případě, že neplatí, tak nám druhá funkce, když bude zjišťovat druhou podmínku která když platí, tak nám vloží druhou hodnotu a když neplatí, tak nám vloží hodnotu třetí. V praxi bychom například mohli chtít zjišťovat, jestli je dané číslo kladné, záporné a nebo je rovno nule. První podmínka by tedy byla, číslo je větší než nula. V případě, že podmínka platí, číslo je kladné. V případě, že neplatí, vložili bychom další funkci když, která by nám zjišťovala podmínku, jestli je číslo menší než nula. V případě, že podmínka platí, tak je číslo záporné. A v případě, že podmínka neplatí, víme, že nejenom, že nemůže být menší než nula, ale už ani nemůže být větší než nula, je tedy přesně rovno nule. Podívejme se na nějaký příklad v praxi. Máme zde čísla a chceme zjistit, jestli jsou kladná nebo záporná. Máme zde ovšem i nulu. Ta není ani kladná, ani záporná. A proto bychom právě potřebovali ještě třetí možnost nulu. Potřebujeme tedy, aby funkce když vložila tři možnosti. Kladné, záporné a nula. Jednoduchá funkce když nám ovšem může vložit jenom dvě možnosti. Proto vložíme jednu funkci když pro první možnost a pro zbývající dvě možnosti do ní vnoříme druhou funkci když. Kliknu teda na první buňku na kartě vzorce v logických vyberu funkci když a jako podmínku dám, že dané číslo musí být větší než nula. Pokud dám takovouto podmínku, tak tedy hledám číslo, které je kladné. To argumentu ano napíšu kladné. V případě, že podmínka neplatí, číslo může být buď záporné nebo nula. A my víme, že sem vložíme další funkci když. Abychom to ale mohli udělat uživatelsky jednodušším způsobem, bude lepší, když tuto funkci když uložíme a druhou funkci když vyplníme dodatečně. Já sem něco napíšu, například můžu napsat pouze slovo záporné, dám OK funkci rozkopíruju za pravidelný roh. Nyní vidím, že všechna čísla, která jsou záporná, jsou opravdu záporná. Všechna čísla, která jsou kladná, jsou kladná. Jen nula je zde jako záporná. A to my nechceme. Čili znova se vrátím do první buňky a budu potřebovat do argumentu ne funkce když vnořit další funkci když. V řádku vzorců klikneme někam do závorek, dané funkce když a zde vidíme jakousi bublinu, která nám ukazuje tři argumenty této funkce, čili podmínka ano a ne. My potřebujeme do argumentu ne vnořit další funkci když. Ručičkou tedy kliknu na ne, označí se mi vše, co v tomto argumentu je a sem budu chtít vnořit další funkci když. Nejjednodušší bude, když zde vlevo v poli názvu kliknu na poslední použitou funkci, tedy funkci když a sem vyplním podmínku, která může ještě nastat v případě, že neplatí již podmínka, kterou jsme napsali v předchozí funkci když. Pokud tedy číslo není větší než 0, může být například ještě menší než 0. Čili další podmínka bude, že dané číslo buňce A2 je menší než 0. Pokud je to pravda, tak je číslo záporné. A pokud to pravda není, tak víme, že nejenom, že už není záporné, ale nemůže už být ani kladné. To jsme nastavili v předchozí funkci, když. Jediná možnost je tedy, že číslo se rovná přesně nule. Napíšu tedy nula, dám OK, funkci rozkopíruju a výsledek je hotov. Nebo se můžeme podívat na ještě více praktický příklad. Máme zde věky lidí a chceme zjistit, kteří z nich jsou nezletilí, tedy mají věk pod 18 let, a kteří z nich jsou důchodci, jejich věk je tedy vyšší než 64. Všichni ostatní nás ale nezajímají. Máme tedy jen dvě možnosti. Jenomže naše možnosti jsou určeny dvěma různými podmínkami, a tedy budeme muset zase vložit dvě funkce, když. Je to, jako bychom vlastně měli tři možnosti. Nezletilí, důchodci a pak všichni ostatní, pro které my budeme potřebovat jen prázdnou buňku. Vložím tedy první funkci, když, protože už jsem před chvílí používal funkci, když stačí, když napíšu pouze rovná se a vyberu ji zde v poli názvu. A budu třeba hledat nezletilé. Podmínka teda bude, že číslo je menší než 18. V tom případě ano, je ten daný člověk nezletilý. V případě, že ne, tak tam vložíme zase další funkci, když třeba bude zjišťovat, jestli daný člověk není důchodce. Můžu klidně napsat: prázdné uvozovky, potvrdit funkci, rozkopírovat. Nyní vidím, že tedy dva lidé jsou nezletilí. A znova se vrátím do původní buňky. Abych vnořil další funkci, když opět kliknu do závorek předchozí funkce, když v řádku vzorců, opět ručičkou kliknu na ne a opět vlevo zvolím, že chci vnořit další funkci, když. Tentokrát podmínka bude hledat, jestli se jedná o důchodce. Čili opět buňka H2 větší než 64. V případě, že podmínka platí, jedná se o důchodce. A v případě, že neplatí, víme, že už to nemůže být nezletilý, může to být tedy jen někdo, kdo není ani důchodce, ani nezletilý. A pokud nás tato osoba nezajímá, můžeme tedy do argumentu ne vyplnit prázdné uvozovky a buňka zůstane pro tohoto člověka prázdná. Rozkopírujeme vzorec a již vidíme všechny, kteří jsou nezletilí, anebo důchodci. Pokud si vše chcete vyzkoušet v praxi, odkaz na soubory, které používám ve videu, najdete pod videem.